Hody, hody a zase hody. Na jižní Moravě je to velký pojem. Někde byly zrušeny, někde se konaly v menší míře a vlhovci jeli na plné obrátky se vším všudy. Místní stárci zde také dodržují tradici, že hody jsou hlavně mužskou záležitostí a začínají v sobotu stavěním máje. Od kdy jste stavěli máju a jak je veliká? Začali jsme zhruba ve 6:15 a má délku necelých 20 metrů. Je nějaká malá letos? Bohužel je, no, tak ty stromy už nejsou co bývaly v tom lese a je tam špatný výběr. Kolik vás na to bylo? No, tak to je docela těžká otázka, ale já myslím, že takových 30-40 chlapů určitě. Hlavní program krojových hodů probíhá v neděli a zahajuje se průvodem v ulicích, zpěvem, výskáním a tancem. Jak probíhá dnešní program? No, tak jak vidíme, tak hody jsou církevní záležitost, takže určitě začátek nepatří nikam jinam než do kostela svatého Bartoloměje tady před námi. Potom se zejdou chlapi přímo u kostela, zaverbuje se a z muziku jdou chlapi do hospody. Tam se pospívá, zatancuje, jde se prohodové právo ke starostovi, panovi inženýrovi Hajdovi a potom klasický program, jak všude na podluží, no, jde se průvodem od stárka, zaverbuje se a tancuje se až do noci. Přijedou i z okolních měst? Určitě z těch podlužáckých dědin čekáme pár prespolních návštěv, možná i z Hanácka, nějaké to Kyjovsko, dokonce i ze zahraničí Kůcané občas zavítají. Nehrozilo i zrušení letošních hodů? No to víte, že jsme byli na vážkách, ale nedali jsme se. Ahoj, Lucián, švarné dívča, já kružičku valiju. V letošním roce se do kroju obléklo 9 mužů a 10 žen a že jim to opět moc slušelo. K tanci, poslechu a zpěvu hrála v neděli dechová hudba Ištvánci, v pondělí Skaličané. Pondělí máte takovou speciální tradici, v čem spočívá? Ano, takže ráno se sejdeme v hospodě, a poté se jde průvodem ke sklepu, k Jožkovi Lipovi, kde se potom zavádí muži hlavně do sklepa a my, krojovaní, se odcházíme převléct za maškarády, když se to tak řekne, že navlečeme na sebe všelijaké oblečení staré a nejdeme poznat prostě. Děláme tam, když to řeknu v uvozovkách, blbosti před tím sklepem a potom se ukáže na muziku a v určitém momentu začneme ty hadry ze sebe zeškubávat. Pak se jde nějakou uličkou? To je velice starobylý zvyk, zakořeněný v tom, že mladí pacholci byli zataženi do sklepa a mužáci udělali špalír, kterým následně ti mladoši šli a oni je v podstatě pasovali za muže, jo? Takže tak to je, ale dneska už je ten zvyk trošku posunut někam jinam, tím, že mladí vycházejí jako druzí a první jsou popláceni i ti mužáci, takže je to trošku skaleno, nicméně novým tradicím vstříc.
pondělím však hody nekončí. Veselí není nikdy dost a hlohovečtí jsou připraveni i v dnešní nejednoduché době. Tímto směrem bychom velice rádi pozvali širokou veřejnost na hodky, které se budou konat příštího týdne v sobotu v Lohovci na prostranství kulturního domu. Nebojte se a dojdite.